Zdravím všichni, udá se pevnost, dneska jsme společně s Ikonem a Kukym. Ahoj, ahoj, ahoj. A jako vždycky máme tady naši sousedskou čtvrť, tak jdeme na to. Ahoj. Jdeme na to, soused je zlý. Zdarec. Ahoj, ahoj, pevnoste, jak se vede? Ale jo, dobrý, hele. Dneska jsem se hezky vyspal. Já taky, akorát koukám, tyjo, že naše zahradě není moc sníh a já jsem si nakoupil tolik vánočních lopat, tyjo. Ty ale večer sněžilo, ne? Koukej, kolik tam má soused sněhu. Hej, on si tam z toho staví, nevím, nějaké sněžné království, to je normální. Cože? A jak to, že my nemáme žádný sníh, to je nějaký divný, ne? Hej, pojďme to obhlédnout, pojď okolo baráku se pojď na dře ven. Ok, tyjo, se kouknem. Je to fakt divné a navíc baráku zase nemáme žádné věci, ty, co se stalo? Nevím, no. Zajímavé. Okay. Hele, tady je nějaký sněhulák. Koukej na něho. Hele, sněhuláček. Hej, tak co bychom ho ukradli a vzali ho do baráku, abychom měli sníh? No tak jo, dívej, jak dělá sníh. Pojďme, vezmeme ho dovnitř hezky krásně, pojďme. Můj sněhulák! On se tam nějak bugnul. Jak tvůj sněhulák? Dobrý den, sousede. Co dělá můj sněhulák? On sem šel sám. On se to bugnul, já nevím, co tu dělá. On nám ho zabil. Ale my jsme chtěli sníh, sousede. Parchanti nevychovaní. Jak tvůj sníh, co my? A co děláte jako na našem pozemku, sousede? Jo, jako na našem pozemku nemáte co dělat, hele, sousede. A co vy berete můj majetek, huligáni jedni. Jak můj majetek? Nech nám tež nějaký ten sníh, tyjo, sousede. A navíc nám rozkopal cestu, je to možné? Vůbec. Tak. Jak si to vůbec dovolíte, pane sousede, jako tohle dělat? Tak tohle je hrozný. Tak. A pěkný zbytek naši. Tak tomu všechen sníh teda ukradneme, tohle se mi nelíbí. Jo, ale nesměl tom asi vědět. Říkali jste něco? Ne nic, že máte asi hodně velkou hromadu sněhu, pane sousede. Hej, no, se vám líbí ta hromada. Hej, jo, no. Hele, pojďme obhlednout barák, jestli tam není nějaký sníh. A tu cestu si zaplatí, na tomu pošlem fakturu teda. Jo, ty jo. Hele, teoreticky tady na těch stromech je sníh, ale on je takový nekvalitní, on je takový ošoupánej, že jo? To no asi jasný, no. To ani nevezmeš nějak. Nevezmu, no. To se ti rozpadne, to nemá smysl, no. To je ještě takové špinavé, plné špinčí, jo. Tady máme naši starou pohovku, co jsme vyhodili, tak to rozkopeme. Tady jsme už dávno měli vyhodit do kontejneru, že jo, ale tak ničemu, no už. Jo, tady rozkopeme, hele, uděláme pořádek aspoň na zahrádce konečně a potom půjdeme sousedy ukradnout sníh, co ty na to, Ikone? No tak zkusíme to, ale. Hej, ale je to strašně divné, já chápu, protože na naší zahradě je úplné jaro a u něj je prostě sníh, jako co přesně tak, to je sakra za období, hele. Hele, teoreticky tady na cestě můžeme trošku poklidit. Že jo, tak ale cesta někomu nepatří, tak to můžeme hezky vzít. Ale víc je strašně divné, že ten sníh prostě ani mi to nedává ten sníh prostě. To je nějaký divný, že by ho ten soused nějak začaroval nebo něco. No ale ne, koukej na to, já to prostě těžím a mě žádný sníh nepadá, jako to je strašně divné. To je divný, no. Ale tak, hele, uděláme to jinak, jestli my nemůžeme mít sníh, tak ani on, takže to hezky vytěžíme a bude. To je pravda, uděláme si tady zimní jaro všichni, hele. Hele, Ikone, nevíš jak to, že prostě pořád máme na zahradě tu trávu a on tam má tolik sněhu? Neslyšel jsem něco o sousedovi, že by to mohlo způsobovat nebo tak něco? No nevím, jako možná za to můžou ti sněhuláci, ne? Ten jeden jak šel k nám třeba, protože. Ale jo? Já jsem si teď uvědomil jednu věc, já jsem úplně blbý, já jsem nepřetočil na kalendáři jakože měsíc, ono už je vlastně jaro, hele. Aha, tak to bude možná fakt asi ono, hele. Protože tak sníh už jakože být nemá, ale jsou zrovna kvůli ním podle mě. Víš co? Tak mám nápad, zkusíme sousedovi rozbít všechny sněhuláky a zda to bude teda fungovat. Protože já mu teda sníh nepřeju, když ho nemáme my, tak ani on. Přesně tak, koukej, kolik tady má toho sněhu, tady. A hlavně nás nesmí, tyjo, hlavně nás nesmí ani vidět, jo, ale jinak je to dobré, no. Tady vidím ještě úplně to hodně. Nevím kde je, asi vevnitř někde, pravděpodobně. Počkej, já jsem slyšel dveře. Aha. Hej, já jsem rozbil všechny sněhuláky. Už by mu to teoreticky mělo dostat. Mohlo by, ale ještě možná. A jo, ono mu to fakt dostalo, hele, Ikone, lol. No vidím, to je super, hele, tak už nemáš skoro žádnej sníh. O, tady jsou chuligáni. Ty chuligáni. To si dělá, on po nás střílí. Jo, rychle do baráku, to snadné, a mi střel do nohy, to je vůl. To už fakt jako přehání ten soused, tyvo, rychle pryč. Přesně tak, to jo. Dobrý. Jo, žiješ? Já radši zamču. Jo, trefil mě do ruky, to jo, au. Ale to nebudou asi normální náboje, vypadá to, že to jsou jenom nějaký jakože ty. Jo, to budou asi jenom nějaké takové ty, jak bývají na plechovky třeba no, zastřílení, že jo, takové ty. No jasně, no. Slabá ráže, asi 6 mm jenom, ale stejně je to bolí za kráva, tyjo, bolí mě z toho noha totálně. Budu mít to pěkný monokl, tyjo. Ale aspoň nemá sníh, ale povedlo se nám to konečně udělat. Jdeme ještě najít ty sněhuláky? Mohli bychom, ne? No ale sněhuláci už žádný nejsou, když se takhle podíváš, jako takhle. On už tam ani nemá sněhu, to dostává všechno, takže teď záleží. Ale počkej, možná má ještě nějaký sníh třeba vevnitř, co ty víš? Hele, ještě můžeme odkupat ten sníh, ale to je tak jediné, co můžeme udělat. Ten soused nás už tve hodně dlouhou dobu, že? No přesně tak, no. A koukám, že tam má další sněhuláky, kteří mu množí sníh. Co kdybychom ho vlákali ven, já bych ho mlaštil lopatou a dali bychom mu za co proto. OK, tak já mezi tím zabiju nějaký sněhuláky nebo zkusíme nějak spacifikovat a ty ho zkus vylákat ven, OK? Dobře, dobře. Sousede, cink cink. Cink cink. Pojďte sem za náma. Otevřete dveře, máme pro vás vánoční nadílku, tady nějaký sněhulák umírá, lol. Sousede, měli byste rychle ven, vám tady roztává sněhulák. Cink cink. Ten budu snad spít, jo. Má sněhuláky v baráku všude, jo, tak to jo. A tam jich má těch sněhuláků. Už jsem vám zabil skoro všechny sněhuláky, pane soused. Tady vevnitř to je tolik ještě těch sněhuláků. Alo. Slyším chrápajícího člověka a kolik tady toho sněhu všude. Byl jsem nějaká faktory na to úplná, jo. Ale tož ty jo, to f. Tak kde spí ten soused, to by mě teda zajímalo. A jo, tady je potvora. Já ho zbudím a práštím ho. Sousedé, stavejte! Sousedé, sousedé! Pěkně pevno se! Nádherná rána. Tady máš po hlavě, tu máš po hlavě. Tak. Sorry, trochu jsem prašil i tebe, ale asi jsem ho omráčil. Vypadá to, že takový spící. Dal jsem mu pěknou ránu, no. To teda jo. Teď musíme jeho tělo bezvládně otáhnout a dát pod sníh. Ještě ho radši praštíme jednou, abys neřekl. Tady máš. Pojď sem. Tady máš. Tak. Tyjo, to dobré, už máme dost. Asi ne. No, teďka jsme zlejší asi my, ale nemá se takhle hnusně k nám chovat. Hele, otáhni ho tělo a já jdu teda mrknout venek, jo? OK. Jak tam máme hotové. Tady to bude určitě krásné, tady to bude krásné. Teď tady vykopuji ještě díru trošku do země. Krásně. A máme tady nějaký natěžený sníh. Takže mu dáme takové krásné iglu. Uvidíte, mrazivá pomsta, ha. Ikone, přiveď ho trošku, no jo, ho, už ho přivádíš, no tak pojď. Pojď sousede, pojď. On je fakt omráčený, on se bude za ní nekoukat, jo, no, dobré. Počkej, tak to ještě nějak musíme, jo, dobré, to zvedlo. Tak musíme zhodit do té díry, ano, my ho zahrabeme tam. Tak, a víš co? Co se děje? Co to? To se stalo? Rychle, zahrab ho. Tak. Ne, co, jo, tady to. Přetáhníme ho ještě ho přetáhní. Ne. Tak, a je teda zahrabaný, ha. Už se mu tam ještě názvím lopaty, ať ví, co to je. Leže na tvrdém, taky mu tam náš lopaty, že ho to píchá pořádně. Stejně, a už je si naši pomstu. Už umrzne, takže co na tom, že jo. A nikdo se tak možná rozví. Jako teoreticky v iglu jako člověk neumrzneš, takhle vezmeš, protože tam chrání tě ten sníh, že okolo. Ale tak, pomstili jsme se mu, pojď, plácnem si pěkně. A jdem to zapít. Máme tam šampus, pojďme dovnitř, jdem to zapít. A ještě tady zabijeme tady toho sněhuláka. Po zlém sousedovi, který nám tady kradl sníh a všechno. To má za to, patu, ty sněhuláku tu vlastně čím dali. Tady si otročil sněhuláky, chudáky, ty jo. A ten sníh určitě už nebych chtěl ani vidět, takže haha, pomsta byla sladká. Přesně tak, jeho největší přítel se stal nepřítelem. Přesně tak. Ikone, kam vlastně teďka jdeš, ty jo? No, jdu nahoru pro nějaký šampáně nebo něco pořádného. Výborně, ne? Tak to teda oslavíme, tak jdem jo, na to. Okay. Tak. Já jsem dělal pozdrav. A to by bylo pro dnešní doby všechno. Myslím si, že soused dostal jistě dobrou lekci a my se sami společně loučíme. Tak zatím, ahoj! Ajoj! Počkej, sousede, to mi to nestačilo! Ne! Pojď sem, umři! Nechtěl umrznout, tak jsem ho musel spacifikovat jinak, že jo. Pojď sem. Every brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire. Pojď sem, ty varchante. Kdo je tady zlý soused teďka, ha?